Tak já se jmenuji Láďa Kudělka a jsem nezávislý vývojář a tvůrce počítačové hry Rememorit a vystupuji pod názvem Hang On It, což je vlastně v podstatě jednočlenný studio, dá se říct. Ty jsi teda rovnou zmínil Rememorit, ale díval jsem se, že ještě předtím si dělal nějakou iOSovou hru, o které už se teďka tím, že je to iOS prostě starý, tak už se na to nedá úplně podívat nikde, ale... Hele, to jste vykopali dobrou věc, protože na tom iOS já jsem udělal jako možná tak jako 10 hříček předtím. A to jsem dělal ještě na škole, že vlastně tam je vášeň pro programování. Předtím jsem dělal hodně grafiku, animaci. A to začalo s tím, že jsem dostal vlastně iPhona. A teď nevím, jestli to rok 2008, 2009. A začal mě zajímat kódování a dělat vlastně iOS aplikace, takže tím to jakoby všechno začalo, že jsem se díky tomu naučil programovat. A udělal jsem asi 10 různých hříček, některé byly placení, některé freeware a byly to tak jako přivýdělky při škole, drobný. Ale velká škola programování a toho jakoby něco začít a něco vypustit. A hodně dřiny a hodně slz. A tam jsem vlastně i zjistil, že nemá cenu dělat nějaký malý věci, které všichni dělají v horizontu měsíce až 3 měsíců. Že v tu chvíli vlastně nemá žádný náskok nebo tak. A říkal jsem si, že musím jít do velkého projektu. A čím bude větší, když Rememory takový nebyl velký, ale trval prostě 2 roky, tak postupně odpadávají lidi, kteří publikují takové podobné věci. Takže nakonec vás není 100 000 v jeden měsíc, kteří releaseujou, ale vás třeba tehdy ještě v tom roce třeba 30 nebo 50 max. Takže to bylo jakoby uvědomění si toho, že chci dělat jakoby větší projekty. Problém, který jsem tam měl, byl ten, že jsem odjakživa netrpělivý, nebo jsem takovejhle byl. A když cokoliv jsem chtěl mít hned udělaný, nebo takový jakoby rychlo věci jsem dělal, takže jsem se musel naučit jako počkat na výsledek a to byla zase vedle programování největší škola, jako počkat si na věci. No. No a ještě teda, když se o kousek vrátíš, tak jak ty ses vůbec dostal k tomu? A ty jsi teda říkal, že jsi měl první iPhone a chtěl jsi na něho něco dělat, ale když ses třeba vůbec poprvé dostal ke hrám? Hele, ke hrám to vím... Úplně přesně, to bylo s prvním počítačem, kdy nám s bráchou táta koupil Pentium 108 Mega RAM. A předtím jsme chodili s bráchou ke kamušovi hrávat, ještě než jsme dostali ten počítač vlastně Wolfensteina, Duma a všechny tady ty věci. Tam jsme trávili vždycky celý odpoledne a to jsem byl jako tak fascinovaný, že jsem viděl jako, že od té doby už tě nebaví Lego nic a chceš jenom vlastně hrát, jo. Což má trošku i můj malej syn, jakože od té doby, co jsem ukázal PlayStation, tak jako Lego a všechno je až jako druhořadý. Tak nevím, jestli jsem udělal dobře. No, uvidíš až časem. No a tím tě to teda táhlo na nějakou tu školu, která byla zaměřená na tohle? Hele, já jsem hrál lední hokej a tak jsem pořád jakoby plaval s tím, jestli jako nějak čučkat ten hokej nebo co dělat. A odmaturoval jsem, pořád jsem hrál ještě ten hokej, měl jsem každý den trénink, dokonce 2 tréninky denně jsem měl, ještě jako v juniorce v chlapech. A dostal jsem se na fakultu informatiky, náhodou. A tam jsem vůbec neměl čas se učit nebo se tomu věnovat, protože jsem chodil tam jen na půlku té školy, pak jsem šel na ty tréninky. Ale pamatuju si ten první den, když jsem přišel a tam jako byli všichni ti kluci, já jsem si sedl vzadu. Začala přednáška, teď oni otevřeli notebooky, všichni a každý si tam dělal tu svou práci, víš, ten dělal ve Photoshopu tohle, ten tam prostě dělal interaktivní aplikace, já jsem to z vrchu sledoval, nic jsem neuměl, jo, jako v té době. A byl jsem prostě jako ohromený tím, jakože informatika, IT technologie a tohle, že všechno je ten směr. Ale byl tam nějaký pan Horáček, ředitel domu umění, který tam měl přednášku, která nikoho nezajímala a to byly, myslím, základy výtvarné kultury, nebo něco, nechci kecat. A to bylo vidět, jak ty kluky to vůbec nezajímá a mě to hrozně zajímalo. A on tam furt zmiňoval jako FAVU, Fakultu výtvarných umění VUT v Brně. A hrozně zajímavý jako věci, ty umělci a Richarda Feynora, jak tam performuje, pověšený na zdi ukazoval a tyhle věci. A jsem tak jako si říkal, ty brďo, jako informatika dobrý, ale toho mě tak nějak táhne víc. No a tak pak jsem
pak nějak jsem byl ten rok na té informatice, pak jsem pověsil brusle na hřebík a říkal jsem si, co dál. Informatika už byla zabitá, že jsem neměl čas se tam na to učit a táhlo mě to na tu favu, takže pak jsem jakoby si dal ještě jeden proklad kvůli tátovi, který chtěl, abych šel na strojárnu, tak jsem byl ještě půl roku na strojárně, tam jsem trpěl. A pak se teda podařilo dostat na tu favu a to bylo nejkrásnějších 6 let mého života, to říkám všude. Bylo nádherný a hrozně mě to ukázalo spoustu cest, kterýma se dá jít a jak se dá vnímat svět, víš, jako úplně jinak. Takže tak. A tam to vlastně začalo, to byl ateliér multimédií, ještě abych to upřesnil. Takže tam dělal jakoby animace, třeba ve Flashi, videa a vlastně veškerý multimediální obsah. A tam jsi teda začal dělat na Rememory? Nebo? Tam ještě ne. Tam se to nějak křížilo s tím iPhonem, jak jsem ti říkal, že jsem dostal toho iPhona. Začal jsem dělat interaktivní aplikace, interaktivní instalace, protože dřív jsi dělal třeba video jenom a jako jo, dobrý, zhledl jsi to. Dobrý, ale zase mě to neuspokovalo, takže jsem zjistil, že vlastně cesta je kódovat, programovat si ty věci. A když přijdeš k nějaké věci a ona na tebe jako reaguje, je interaktivní, je ve tmě, na velkým plátně, tak to najednou bylo prostě hrozně krásný. A do aťáku jsem tam právě chodil s Lukášem Etkem a k nám chodil hostovat Vojtěch Vaněk, vlastně z Paper Rush, který dělali Dark Tray. No, takže jakoby ta herní komunita se tam furt kolem favu jakoby motala, ti kluci. A tam jsem jako začal koukat, že někdo dělá hry a podobně. Mě se to křížilo s těma aplikacema na iOS. No a po škole, když jsem nevěděl, jakoby, co dál, tak si říkám, ještě nemám rodinu, ještě teď můžu něco udělat. Tak jsem vlastně začal dělat ten dvouletý projekt a tím byl Rememoryt. A byl to taková jako sázka na něco, co nemuselo vyjít. A něco, co buď mě ukáže cestu, že tohle jdi, můžeš, anebo ne, hele, tak nic. No. No a jak to teda dopadlo? Co ti to ukázalo? Ale ukázalo mě to hrozně moc. Já jsem zjistil, že česká herní komunita je něco úplně kouzelného. Skvělí lidi, chytrý lidi, zároveň vidíš spoustu lidí, co se tím můžou živit. Jako on je důležitý moc se tím uživit, abys mohl ty sny realizovat. Víš? To je to, co ti dá tu svobodu. A což se nakonec povedlo ze skřípání zubů, takže jsem mohl dělat teď na dalším projektu herním. A dalo mě to spoustu věcí. Pak byly festivaly, galerie, kde se jako Rememoryt ukazoval, díky bohu, v té umělečtější komunitě, tak z toho jsem měl hroznou radost, že tam na to byly nějaké odezvy. A ty jsi vlastně dostal za to i českou hru roku za umělecký přínos. To jsem měl velkou radost, no to bylo takový, že jo, drž se toho snu, hang on it, drž se toho snu, jo, takže to si myslím, že hrálo taky hodně, že když jsem už děl pak jako k nějakým jiným komerčním věcem, který bych měl dělat, tak si říkám, hele, tady tohle je ta cesta, jako nejvíce ti líbí, máš, tak ňou jdi ještě, dokud to jde. O čem teda Rememoryt je pro někoho, kdo to ještě nezná? Hele, Rememoryt je taková procházka surreálná, asi více než 20 levlama snů. Je to first person hra, žádný střílení, jenom chození, možná trochu moc skákání pro nějaké kritiky. A hele, je to o pocitu, který z té hry máš. To bylo to, co jsem v těch hrách hledal. No. Mě ovlivnily věci jako Dear Esther, pak Everybody's Gone to the Rapture třeba. Jo. To je věc, na kterou se trochu zapomnělo, ale tam z té Anglie, z toho venkova, tam jako pořád mám ty jako silné emoce z té hry. No a začal mě bavit tady ty walking simulatory, kde vlastně jen chodíš a fakt nestřílíš hlavně. Když střílečky mám rád, jo, jako Battlefielda, tak si jako dám, ale pokud jsi sám a děláš něco, tak si taky musí říct, že nemůžeš konkurovat nějakému velkému studiu a dělat nějakou střílečku nebo tak. A inspirovat se na té indie scéně a taky na indie filmech, které jsou taky zajímavější než to, co se sype z Hollywoodu a dívat se kolem na ty alternativnější věci a ty se snažit jako přenést někam, aby se to dostalo k lidem. Víš? Já si myslím, že je hrozně moc kvalitních věcí, které nikdo nevidí a nezná. A přijde mě to jak s hudebním průmyslem, víš? Jako, že tam vyhraje ten marketing, ten, kdo je zrovna jako slavný, udělaný marketákama. A
jsou tak skvělí hudebníci a tak skvělí hudební projekty, který prostě jako nikdy nespatří světlo většiny nebo prostě lidí, běžného člověka, a to je hrozná škoda. A myslím si, že právě ta indie herní scéna má našlápnuto dobře k tomu ukazovat i ty zajímavější koncepty, a aby vznikaly malý studia, který se tím uživí a můžou to dělat třeba celý život. To je taková moje vize, jako, co se mi líbí. Jo, my jsme se bavili předtím, než jsme začali natáčet, a říkal jsi, že třeba Death Stranding tě ovlivnil hodně, a tam je zrovna to, že oni vlastně, byl ten příběh, že oni jak kdyby vytáhli tu kapelu, která tam má několik tracků, takže ona už byla Lourou. Skoro, že přestanou hrát, že už nemají prachy, a najednou jim přišlo ze Sony, jestli jim prodají nějaké tracky, že Kojima je chce. Přesně. A jak je to jako důležitá věc v té hře? To já doteď si pamatuju, jak jdu z toho kopce, jo, a jak začíná hrát ta hudba, jak je nádherná, jo. Nebo říkám, dělal jsem nějaké věci, co se nepovedly, pak jsem si zpětně pustil ten soundtrack a Give Up, víš, jako song, a to asi na to nalazený. Krásná hudba, taky přesně, to by byla škoda, kdyby o tom lidi nevěděli. Pěkný příklad. V tom Rememory, jak se snažíš kombinovat ten vizuál s nějakou hudbou, která třeba k tomu úplně v první moment nesedí, ale pak, když se to dá dohromady, tak je to vlastně takové zážitkové. Jo, hele, v tom Rememoryu ta hudba byla dost jako důležitá, a některé levely jsem stavil přímo jako na hudbu, kterou jsem licencoval. Někdy jsem zas naopak hledal jakoby hudbu na ten vizuál, co mám. A chtěl jsem tam vlastně mít ten digitál i ten orchestriální prvek a namíchat tam tady ty věci. A s tím vizuálem to fakt jako mělo jít ruku v ruce, no. To byl celý Rememoryu. A hudba, to je 30% toho, když doděláš hru, máš u němou. A teď přidáš tu hudbu, tak fakt jako najednou těch 30% ti to vyskočí. Takže to je jako silná věc, kterou já třeba osobně teď zase měl tendence podceňovat. A až když člověk si dělá tu rešerši, která teda bolí, jako něco najít ještě za výhodných licenčních podmínek je hodně těžký. Ale když to zaklapne, tak pak je to jako nádherný pocit a koukáš furt na ty vizuály s tou hudbou, dokud se ti to neohraje, a pak to nenávidí zase. No a třeba na tom Rememory je ještě zajímavá, tak jako po technické stránce, že ty jsi vlastně sám, jako jeden vývojář, ale ta hra vlastně vyšla, myslím snad, na PCčku, na Xboxu, na PlayStationu. Jo. Je hodně multiplatformní, no. Vyšla na PC, Mac, Linux, a pak vyšla na Xboxu a na PlayStationu. A ten Xbox to byl rok 2017, PlayStation až 2018, takže ono, víš, jako vydáš to v roce 2015, po půlce roku 2015, ale pak se to táhne a teď nejde, o čem můžu mluvit, o čem ne, ale ty procesy tam jsou jako zdlouhavý. A je tam hodně toho, co nastudovat teda, no. No právě, jakože to je jako docela, jakože oni jsou IT kity, které si vlastně musíš nakoupit, tak to taky není úplně levná věc, ne? Jako vyplatilo se ti to vlastně to jako dávat na ty konzole, nebo? Hele, konzole, já zase nevím, co můžu říct, nebo ne, ale ty mě prostě zachránili, že to bylo jedno z nejlepších rozhodnutí. A já jsem se tomu hrozně bránil, protože fakt, jak jsem měl tu PC verzi, a když jsem v Unity přepl na tu Xboxovou položku a PlayStationovou, tak se to všechno rozsypalo a musel se dělat znovu i shadery a podobně. A hrozně jsem se tomu bránil, říkal jsem si, nemá to cenu, no, protože to PCčko bylo takový jako vlažný, jako dobrý, ale zas teďka obětovat rok, dva tomu něčemu, co už navíc vypustil, je hrozně těžký. Ale byl jsem vlastně na White Nights na konferenci, tam jsem jako domluvil a přišli za mnou nějací dva kluci a říkali jako vývojáři, proč to nedáš na konzole, tam je jako po tomhle poptávka, nebo to by tam přesně zapadlo, víš, jakože na Xbox třeba. No a normálně jako druhý den jsem se vyspal a ty dvě hlavy takhle na mě mluvili u počítače. A já jsem šel a normálně jsem jakoby objednal devkity, zaregistroval ten účet, všechno. Dotáhl jsem ten proces, už jsem ho měl jakoby rozjednaný z roku 2014 nebo tak. Takže já jsem jakoby nějaký approvalý měl, ale prostě jsem na to neměl už energii. A tady ty dvě hlavy mě řekly, že to udělám, tak jsem to udělal. A release vlastně Xboxové verze jsem dal na den svých narozenin, abych tam měl nějakou magii v tom, a to jako vyšlo. Takže ty Xboxové věci třeba a mě jako zachránili pak dál, jak dělat na dalším projektu. No. Za to jsem hrozně rád, za ty konzole.
Jo, tak jo. Tak já právě vím, že když se většinou bavím s nějakýma těma indie vývojářema, kteří jsou třeba jeden nebo pár lidí, tak jako z toho mají docela strach do toho prostě investovat, no, většinou. A jednak na to nemají jako čas, aby to dělali. A druhá, jako je to prý fakt drahé, jako nakoupit ty, co potřebuješ. Tak mě právě zajímalo, jestli tobě se to vyplatilo. Mm-hmm. No, je tam spoustu věcí pro a proti, co musíš zvážit a minimálně musíš zariskovat. Jako nemůžu říct úplně, co znám jako zas jiný lidi, co něco releasli, nebo tak, že dáš na konzol, máš vyhráno. Tam je hodně proměnných, který tam hrajou roli. Na pozadí vlastně celou dobu běží obrázky z tvé nové hry, která asi podle těch obrázků je poznat, že tak jako trošku připomíná jednu scénu z Interstellaru. Tak řekni víc o té hře, no. Co to je? Hele, Interstellar mě hrozně moc ovlivnil. To byl vlastně jako film, u kterého jsem si po dlouhé době řekl wow. A ovlivnilo mě taky to, že jsem teď hodně četl o čtvrtém rozměru, různé knížky o paralelních světech. A bylo to hrozně zajímavý. Ať už jako odraz čtvrtého rozměru do vědy, kde prostě to není jen nějaký blábol, ale racionální věc, kterou se fyzici, kteří mají Nobelovu cenu, reálně zabývají a přiznávají třeba věc, že s velkou pravděpodobností existuje spoustu paralelních světů, nekonečno paralelních světů. Pak až můžeš jít do takových těch motivačních věcí, které se objevují právě v motivačních knihách, ale zase ti fyzici a tak to nezavrhují, že myšlenka vytváří náš svět, že to všechno, co vidíme, je vytvořeno nějakým kolektivním vědomím. Tak to mě taky hrozně zajímalo. A chtěl jsem to nějak zpracovat, chtěl jsem udělat nějakou hru a začal jsem vlastně v říjnu 2015, což je vlastně měsíc po vydání Rememoridu. A hrozně jsem se s tím trápil. Ta věc má jako už třetí vizuál, byla asi třikrát restartovaná, takže jsem ji dělal třikrát znovu. Takže vůbec ani nevím, jestli bude odpovídat to, že řekneš, že jsi to dělal pět, vlastně skoro šest let. A někdo řekne, co jsi na tom dělal jako takovou dobu. A ty řekneš, že já jsem dělal čtyři verze a tohle je ta čtvrtá. Jo, a takže mě zajímalo, jak paralelní světy ovlivňují jako realitu, jak ji můžou vytvářet třeba. Takže už jen to, že ty svou myšlenkou vytvoříš paralelní světy a ty paralelní světy, jak dělají průsečík, tak to je ta realita. Možná je to trochu komplikovaný, ale to je to, co jsem chtěl do té hry dostat. Tady tuhle tu věc. Prvotní impuls byl Interstellar film, když jsem viděl vlastně scénu v Tesseractu v Hyperkrychli. Vlastně jak tam letí v té knihovně, tak jsem si říkal, tyjo, udělat nějakou takovou hru, to bylo moc pěkný. Pak jsem se trápil, že jsem zjistil, že to není taková sranda udělat takovouhle hru, no. Tak to je vlastně Afterglitch. Je to takový průchod astronauta paralelními světy, něčím jako čtvrtá dimenze, ale nevědecky podloženou, spíš víc si reálně, esteticky a trošku navázat vlastně na ten Rememorit. Takže by se to někde mělo i potkat v nějakých symbolech, že člověk si řekne, vlastně to navazuje na ten Rememorit. Jo, takže v tvojí hlavě se to nějak odehrává ve stejném univerzu, nebo to má jenom nějaké podobné prvky, ale je to úplně... Ale má to podobnou symboliku, ale jako v hlavě spoustu kružnice má, můžeš dojít k tomu, že to je Rememorit vlastně. Ale to bych asi ještě neprozrazoval a možná to tak je a možná to tak není. To je vlastně na těch screenshotech vidíme nějakého teda toho hlavního astronauta, což teda bude pohled z třetí osoby asi, na rozdíl od Rememorit, které bylo first person. No hele, já jsem si chtěl hrozně odpočnout od first person her, protože pak jsem experimentoval i s VRkem a tak a jak jsem sledoval tu VR scénu, tak najednou bylo samozřejmě všechno first person a všechny ty věci a už jsem měl toho tak nějak plný zuby a říkal jsem si, že i jako v rámci studia bych chtěl udělat něco z třetí osoby, což taky úplně nebyla dobrá volba, protože to je všechno daleko těžší a jakýkoliv nepřirozený pohyb tě hrozně ruší a
No, tam jsem strávil jako hrozně času nějakým puntičkářstvím a stejně pořád jako nejsi spokojený, že jo, to je... No a jak je na tom ta hra třeba s příběhem, jako jak je vyprávěné? Je to takové jak Rememorit, že vlastně si tam šel a slyšel z nějaké ty hlasy v hlavě, kdyby, nebo mluvíte na astronauty, nebo... Nějaký... Hele, to je dobrá otázka. Dialogy pořád řeším a nevím, jestli vůbec jak je tam zabalit. Jako mám nějaký tři verze ještě, jak to bude. Ale nakonec jsem si říkal, že bych tam chtěl mít mluvený slovo, ale ještě nevím, jakým způsobem z těch tří, který mám na mysli, by tam bylo. Pořád se mě jeví nejlíp jako externí hlas, který ti bude zase něco říkat, protože mně se to prostě takhle líbí. Jo, jak jsem to dělal v tom Rememoridu, že na to někdo mluví, tak to mám rád. Uvažoval jsem, že by to bylo v jeho hlavě, že by mluvil on ještě, ale to jsem zavrhl, takže spíš neznámá osoba ti bude vysvětlovat něco filozoficky o tom, jak by to s tím světem a s těma paralelníma světama vlastně mohlo být. Takže tak. O co tam v tom příběhu třeba jde? Jako je to vyloženě o tom, že se probereš na nějaké takové zaplavené planetě a s tím to začne? A nebo je to... Hele, to je dobrá otázka. Tam mám ještě taky takový rozcesník, kde můžu škrtat, anebo podobně. Ale... To asi teď ještě neprozradím, to se dozvíš vlastně nakonec všechno. Jo, jasné. Jo, vlastně na konci se dozvíš, o co jde. Takže tak. Důležité je dojít na konec. A pak až pochopíš, víš. Jako začátku to budou zase jakoby surreální obrazy a nějaká procházka, ve které ty budeš hledat cestu. Mě baví to hledání té cesty, víš. Jakože se někde objevíš a ty nepotřebuješ vědět, jako proč tam seš, kdo seš. To si myslím, jakože mně se líbí ta bezpředmětnost té věci, která ti dává jakoby nějaký pocit tvé bezvýznamnosti. Jo, jakoby v tom univerzu, v tom celém světě, když řešíš paralelní světy a nekonečno, tak ty seš vlastně úplně nicotnej. Ale nebo na druhou stranu můžeš být úplně všechno, pokud ty tvoje myšlenky vytváří ten svět. Jasné, no. A už se do toho začínám cuchat, víš. A já mám hrozně rád filmy Terence Malika právě. A hrozně se mně líbí, jak on vyprazňuje to filmový médium. A líbí se mně všechny jeho poslední filmy, které jsou hrozně moc kritizovaný a má na ČSFD ty 50 a podobně. Protože tam je vždycky taky to, že buď se ti to líbí, anebo to nesnášíš. A já ty věci miluju. Já jako zapnu Malikovy filmy a cítím úplně ten jeho, toho ducha Malika, co ti chce říct a úplně jsem fakt na to naladěný. Co se týče jeho obrazotvornosti, jeho hudby a to, jak se obrací jakoby k něčemu vyššímu v tom filmu a to z toho úplně jako na mě chrlí. Takže já teď, když dělám hry, tak si fakt jako vždycky vzpomenu na Terence Malika. A to je pro mě teďka jako filmový bůh. A včetně trailerů, který má nádherný vždycky. No trailery má vždycky perfektní. Ty jsou lepší než samotný film právě. Vždycky. Jo, jako tak tam jsou vždycky ty... tak to má spousta lidí, že jo? To ono, jako mě se třeba... Death Stranding, co si říkal, že tě taky částečně inspiroval, tak tam mi taky přišlo, že ty trailery vlastně, potom když hraješ tu hru, tak vlastně toho prozradili až moc, protože tam v nich byly všechny ty klíčové momenty a pak už v určitý moment té hry už si jako mohla i předpokládat, kam to vlastně vede a co ještě v těch trailerech bylo a co ještě neviděl v té hře, takže zhruba víš, jak to skončí. To je pravda. Ale jako když si ty trailery viděl samotné jako ve váku, tak byly perfektní, no, jakože takové. No a to je trošku, a já jsem se původně ptal na ten příběh, protože jak jsi říkal, že ten Interstellar tě inspiroval, tak ten je právě takový, že to začne jako takové skoro rodinné drama tam někde na farmě, takové jako, že nic moc se tam neděje jako nějakého fantaskního, ale postupně jak ten film se odvíjí, tak to začíná být čím dál víc takové, až to skončí tím v té knihovně. A takže jestli ta hra třeba se snaží taky udělat něco takového, že to z nějakého jako takového relativně obyčejného se postupně vyvíjí, nebo jestli je to hned takové, jak je třeba teďka na tom screenshotu, že tam letí a je tam kolem něho poskládaná podlaha ze 400. Hele, začneš v tom oceánu, začneš prostě na vodě s prvkama, který znáš z normálního světa.
A postupně to bude gradovat. Jako první čtvrtina je spíš takový jako tutoriál, kde zjistíš, co máš vlastně hledat, co je tou branou do těch dalších levelů. A pak to bude asi gradovat v tom, že si čím dál víc tam hraju s tím prostorem a s časem. A jak už to hráč bude víc umět, tak to bude asi komplikovanější. Ale chtěl bych se vyhnout jako nějaké chybě třeba z Rememoridu, kdy jak už to děláš dlouho, tak hrotíš ty věci a frustruješ hráče. A co tobě přijde lehký, tak někomu vůbec nemusí. Co ty víš, jakože někam máš jít, tak někdo vůbec nemusí vidět. A to jako akceptuju, tady ty výhrady a všechno. A snažím se z toho poučit. A tady bych se zase jako možná odrazil, že spíš jít cestou, jako je hrát Journey, která prostě není moc komplikovaná nebo podobně. A spíš si to jako užít tu procházku, víš, jakože možná budu negovat i ten herní element jako celkově. Víš, jako jak ten Malík vyprazňuje tu filmovou tvorbu celou, tak mě baví to jako vyprázdnit ten obsah. Jo? Prostě něco, jako by to byla interaktivní věc nějaká a trošku provokovat. No? Já si myslím, že ta provokace je tam důležitá. No? A pak to schytám zase, takže... A, tak jako všechno není pro každého. Tak jako věřím tomu, že u toho Rememorit si měl nějaké třeba reakce lidí, kteří to nepochopili, ale na druhou stranu, jak jsme říkali, tak za to dostala i cenu za výtvarnu, že jo, a takové. A asi se ti to teda prodávalo nakonec, takže jako jo, není to pro každého, ale... A tím pádem tady ta hra vlastně bude zase takový, jako, že trošku walking simulator, když jsi zmiňoval tu Journey, že tam jako sem tam je něco interaktivního, ale spíš je to o tom, že musíš někam dojít. A... Máš pravdu, hele, bude to zase jakoby walking simulator, protože jako stačí chodit a stačí někam dojít. A tady teda oproti Rememoridu, kde ses otáčel, tam se nějak měnily ty světy, což vlastně byla taková skrytá interakce, tak tady to samotný, jak na tebe reagují ty paralelní světy, jak se třeba natáčí podle tvé pozice, tak to už je interakce sama o sobě, víš? Jakože ty hledáš svou pozici v prostoru, abys došel k nějaké obrazovosti. Protože proč bys měl jako jenom jít a někde zmáčknout tlačítko nebo otevřít truhlu a tam něco vzít a někam to dát? Jo? Protože třeba když se dáš na teorii relativity, tak vlastně ty ovlivňuješ úplně všechno tím svým bytí, svou hmotností a vlastně gravitaci. A gravitace ovlivňuje čas. A tyhle ty věci prostě dělají víc, než my si sami myslíme právě. A to bych tam chtěl taky dostat. No. Takže jako všechno ostatní není podstatný, než to bytí v tom prostoru. Zní to šíleně, co? No, tak jako když zmiňuješ ty svoje vzory, tak to z toho docela chápu. Skončila výstava Digitalium, na které ses také podílel, tak jestli bys mohl ještě o tom říct něco málo. Vlastně nás s Vojtou Vaňkem oslovilo Brněnský videocentrum, aby jsme udělali interaktivní instalaci, ale jako ve velkým. Takže my jsme vlastně udělali 200 metrů čtverečních interaktivní instalaci, která je 3 metry na výšku, 25 metrů na šířku. Je to takových 5 obrovských hlav, kde máš bezdotykový senzory a těma hlavama otáčíš, jak hýbeš rukama a dostáváš se do takových zase jakoby surreálních krajin. No a dělali jsme to vlastně spolu s tím Vojtěchem Vaňkem, co vede Ateliér duchu na Fakultě výtvarných umění. A byla to jako nádherná spolupráce, no, protože my se s Vojtou jako jsme v něčem úplně odlišní a v něčem jsme úplně stejní. A tam si myslím, že to zacvaklo a to byly nádherný měsíce příprav něčeho, na co byl jako dobrý rozpočet a mohlo se to udělat v tak velkým, jak jsme chtěli. Takže nakonec to bylo v tom Vida Science Centru přes půl roku. A teď vlastně jako padne covid, tak uvidíme, kam to pojede dál. No. To máme připravený, že by se to mělo ještě ukázat někde po ČR a možná i za hranicema. Takže to je náš takový jakoby projekt. Díky moc za rozhovor. Ale není zač. Představil After Glitch a doufám teda, že ať už to teda vydáš letos, nebo to posuneš, takže prostě se bude dařit. Protože jako vypadá moc pěkně z těch obrázků. No. Díky moc. Díky, že jsi přišel a vážím si toho.